Cože, my jdeme zápasit s nějakým člověkem normálně na světě? WTF? O 4000? Já chci o víc zápasit. Děkuji, že jsi to brachet zrazu, další videa dneska o pokračování Hero Wars alias Simulator superhrdinu. Moc krát děkuji, že budou do minulého dílu, pokud se vám bude líbit, tohle to nezapomeňte nechat like, pokud tady bude 1000 likeů, na čem jsou další díl, co nejdřív. Každopádně dneska jsme na začátku v 9. stage. Dneska bych se rád dostal do 50. stage alespoň, protože s tím, jak nám to minule u posledního dílu šlo. Já myslím, že máme tak moc silní hrdiny aktuálně, jsme tak moc silný, že prostě stačí vyslat jednoho Ironmana, jeden Ironman prostě se postará o celý jejich tým, podle mě. Podle mě jsme úplně strašně moc napřed, jsme strašně moc silní, takže koukejte na to. I naše první levely to tady sekají. Pokud jste nám neviděli minulý díl, tak snad rychle přijdete na to, o co jde. Každopádně já už tady vidím, že máme skoro 400 na prvního Ironmana a teď bych mohl prostě už jenom si lehnout na židli a koukat se, jak ten Ironman sám prostě rozseká. Mám pravdu? Koukejte na to, na jednu ránu, boom, boom, na skle, boom, boom, hej, co? Na dvě dokonce, OK. Kámo, a je tam, je u toho bose, koukejte na to, je u jejich základny. Rozsekají sám nebo ne? Co myslíte? Má furt plný životy mimochodem, má furt plný životy, wow, furt má skoro plný životy. Furt tam je, já jsem to musel dokonce zrychlit, ale furt tam je, WTF, to se neudělal já jsem tam nikoho neposlal, to se udělalo samo. A já jsem dal automatický spawnování. Tak spomenou ty věci sami. OK. Hodíme to tam kapitána Ameriku. Kapitán Amerika se o to postará, už to je na 100%. Tomu ani nic neuberou. Já myslím, že bych mohl tu to trochu urychlit. Poslat tam prostě co nejvíc lidí to bude. A dneska prostě proletět těma levelama dopředu a uvidíme, co se nám otevře za nový enemáky, protože enemáci samozřejmě levelujou. Nejenom my, že jsme silnější, ale i enemáci jsou silnější, takže jdeme je rozsekat. Máme mimochodem 150 krystalů, 180 tisíc a já nevím, co všechno s tím můžeme dělat. Máme tady nějaký oblečky tady máme. Ale ty oblečky jsou za reální peníze všechny, pokud koukám správně. Bohužel. Každopádně máme tady Heroes. Nejsilnější máme Spidermana. Další je nějaký Spark. Vypadá jak Spiderman s nějakýma bleskama na uších. Toho si můžeme koupit. Můžeme si koupit Thora. OK, Thor vypadá docela dobře, OK. Thor vypadá dobře, docela hodně dobře. Tady máme obrovského Ironmana, kterého bych si rád koupil. Koukejte na něj, ten vypadá epicky. Toho bych si velice rád koupil. Jdeme na něj našetřit. Našetříme na něj. Máme tady od 12. levelu. Tady máme PvPčko od 30. levelu. Kolony od 50. Od 50. levelu tady máme combat. Máme tady nějaký speciální místnosti, kam bych se rád podíval, takže jdeme na to. Nebudu to vás zdržovat a dáme další stage. Let's go. Tentokrát se s nima nebudeme párat a pustíme tam co nejrychleji naše bojovníky. Co nejrychleji to půjde. To je ono. Žádná milost. Tentokrát žádný slidování. Level 3 základna. Tu je ta hudba, poslouchejte tu hudbičku, to je ono. To je přesně tak, kterou potřebuji k tomu, aby teď vyhrál. Let's go. Další Wolverine. No tak, potřebuji si zlepšit stage, baseku. OK, v pohodě. Pošleme tam jednoho Batmana a je to hotový. Jeden Batman se postará úplně o všechny. Tak, další level. A teď už stačí jenom jeden Ironman a máme to hotový. Co to, kámo, je? Co to je? To je nový enemy. Vidíte ho? Co to je? Nějaký elektricko-ledový týpeček. Naštěstí není tak silný, jak vypadá, ale WTF? Kámo, takhle rychle nový enemy. To se mi vůbec nelíbí. Musíme je ještě trochu skrotit. Musíme jim ukázat, co jsme zač. OK, pošleme tam tady toho lučišníka. Speciálně super hrdina lučišník, let's go. Alias Hawkeye, rozsekej, OK. Rozsekej je všechny. Děkuju. Pořádně jim dej. Kámo, ten kapitán Amerika tam je fakt furt sám opět v pohodě, wow. OK. Máme to hotový, jaký je laser? Na skle jsem řekl. Koukejte, kdo tady je super hrdinu proti němu. Ša, jdi pryč, jdi mi z cesty. O, máme nějaký bonus 30 tisíc za to, že jsme, co? Že jsme prostě hráli takhle dlouho už? OK, já myslím, že můžeme, kolik máme peněz? Máme 218 tisíc, asi můžeme našetřit na toho velkého Ironmana. Já myslím, že vy chcete vidět velkého Ironmana, já taky, protože ten podle mě bude jeden z nejsilnějších. Vůbec to ten můžeme koupit, protože stojí 300 tisíc, je hodně nízko tam v tom, takže já myslím, že bude fakt silný. Já myslím, že bude hodně silný. OK. Prosím vás, vyměněte cesty, vy prckové. Kša. Tady to je úplný výsměch. Jděte pryč. Kamo, ten Deadpool je má na jednu ránu, WTF. OK, tuhle ty tmavý jsou silnější. O, co to je nový enemy? Nějaký divný pes. Kamo, co to je za psa? Nějaký pekelný pes. Co to je zač? Naštěstí to zabijeme na jednu ránu, ale WTF. Co to zkouší? Kamo, jemu se taky vylepšují jednotky. Nám se vylepšují jednotky, my kupujeme nový hrdiny, ale on má taky prostě lepší a lepší. To se mi nelíbí. To není fér. Oni se normálně brání, oni mi normálně zabijí ty Ironmany. Už dva Ironmany zabili, WTF. Kamo, klídeček, máme tam naštěstí další tři, ale kamo, oni se fakt snaží. Oni se tentokrát se fakt snaží. Ty psi jsou hrozně silní na blízko. Ty psi, jakmile se ke mně dostanou, tak mě skoro sejmu hned. Ty psi jsou fakt strašně silní na blízko. Koukejte na to. Mě normálně rozsekali.
rozsekali. Nechápu jak, ale rozsekali mě. Okej, já myslím, že jak jsou rychlí ty psy. Použijeme speciální schopnost, kterou smažeme celou mapu. Doufám. Tak nesmažeme. Okej, potřebujeme našetřit na alespoň Hawkeye a nejlíp Spidermana, protože potřebujeme nějakýho alfa samce, který to projde sám celý. Okej, máme za chvilku na Spidermana, hodíme ho tam. Naše nejsilnější jednotka, koukejte na ní, vypadá jak úplný slaboušek, ale přitom je prostě nejsilnější. Wow. Koukejte na něj, už je připravený, už je ready. To je ono, rozsekej to. Kdo ten Spider-Man tady zůstat jako sám proti všem? WTF? Kam on na jednu ránu rozsekal úplně všechny, viděli jste to? Okej, já myslím, že Spider-Man je hodně alfa, no. Jsme ve stage 12, to znamená, stage 12 znamená, že můžeme do PvP se podívat. Cože, my jdeme zápasit s nějakým člověkem normálně na světě? WTF? O 4000? Já chci o víc zápasit. Okej, my jsme level 3, on je level 2. To jsou normální lidi. To znamená, že budeme zápasit proti dalším superhrdinům. Za superhrdinu proti superhrdinům, nebo co? WTF? Jsem zvědavý, co na ně vytáhne. Okej, zatím nevytahuje nic, zatím nedělá nic, WTF? Proč nic nedělá? Halo, pane. Počkat, co? Mě to zabije všechno na jednu ránu. Mě tuhle ten frajer zabije všechno úplně na jednu ránu. Kam, co to je zač? Co to je sakra zač tuhleto? A jak to, že mě zabije všechno na jednu ránu? Mě to zabije toho Ironmana na jednu ránu, tak jsem high. Kam, umři, prosím. To si děláš srandu. Co je tohleto zač? Kam, mě to zabilo hned všechny na jednu ránu? Jak tohleto funguje? Rosekat. Ne, kámo. Já nikoho nezabiju z nich. Co to sakra má bejt? Já nikoho z nich nedokážu zabít. Okej, znova tentokrát. Pořádnou strategii, okej, tentokrát pořádnou strategii. Počkám si, co to kámo je? Proti mně není ten mimozemšťan, proti mně je normálně nějaká divná příšera. Posílá to na mě rovnou ty psy. Okej, chápu, psy proti mně. Pošlu tam dva proti němu. Dva na jednoho psa. No tak, to vážně, já jsem skoro mrtvej. Kámo, co to je tohleto? Oni mají strašně silný ty jednotky. Okej, tohleto budeme muset trochu trénovat. Budeme muset trochu ještě trénovat, protože tuhle ty jsou moc silný, my máme slabý jednotky. Naše jednotky jsou ještě slabý na tohle. Bohužel. Každopádně tady v normálních levelech jsme totální alfa samci, okej. Normální levely proti tomu frajerovi. Akorát nově v noci to ještě nebylo, ne? Pokud se nepletu. Takhle v noci jsme poprvé, tak ale on je prostě slaboučky. On je ještě slaboučky, okej. On je slaboučky frajer, slaboučkej. Tady prostě jeden Batman to proběhne celý sám to proběhne. What the fuck? Celý sám, jak to udělal, WTF? A furt má půlku životu má ještě ready. O, jaká armáda najednou? Jaká armáda frajerů najednou? Dáme tam jednoho kapitána Ameriku a plně se o to postará sám. Koukejte na ně, jeden, nazdar, další, nazdar, tak a je to, wow, paráda. Taky máme 250 tisíc, co kdybychom teďko vzali tady ty heroes, vezmeme heroes a zkusíme vylepšit toho Wolfa, co nejvíc to půjde, to úplně tu základní, úplně tu nejzákladnější jednotku, že bychom vylepšili prostě na level 10 třeba, že bychom ji vylepšili fakt na hrozně moc silnou jednotku, to by šlo, ne? Je na levelu 10, teďko má statistiky, tuhle ten první fraj má statistiky, stejný jako Batman. Má větší, má vyšší statistiky dokonce než Batman. Okej. Okay. My se můžeme stát i těma droidama, i těma broukama, ale potřebujeme být stage level 200. Takže ty lidi, proti kterým jsem hrál, byli level 200. Děláš si srandu? Kámo, oni byli level 200, já jsem taky malý chudáček proti ním hrál. WTF? Okej, okay, no to bylo fakt fair. Okay, pošleme tam toho jednoho Wolfa. Podle mě ten se o to postará už dost dobře. Mám mnohem větší damage než předtím, mnohem větší. A už tam lítá, už mám takovou velkou regeneraci, že jsem mohl pustit prostě najednou asi 8 wolfů najednou. 8 wolfů najednou, který jsou stejně silný jako ty Batmani, to znamená, že jich prostě, jako kdyby tady bylo 8 Batmanů. Pohodička, máme to hotový. Wow. Tohle to bylo hodně snadný. Tomhle říkám armádní bitva konečně. Koukejte na to. Tohle to je bitva. Nejen takový zápas, tohle to je bitva. Nice. Krásný pohled, krásný. Koukejte, kolik tady mám těch wolfů. Koukejte, kolik tady mám vojáků. WTF? Normálně do řady chodí. Dvě řady vojáků tady mám. Dvě řady. Wow. Koukejte na tu armádu. To se mi hodně líbí. Hotovo. Skóre 17 na skle. Vyděláváme svoje penízky aspoň nějak rychle zpátky. Další stage. Uvidíme, co na nás vytáhne. Já se těším na další jednotku. Na novou jednotku tohoto frajera, protože on na nás tasí občas nové jednotky, takže uvidíme, jak to bude. Tak jo, další frajer za náma, skóre 18. Já myslím, že můžeme opět zkusit zainvestovat v tomto díle. Dneska dokonce naš 2 miliony a ještě nám to zdvojnásobí, takže 4 miliony celkem. To znamená, že můžeme koupit co je nejdražší věc za peníze. O, to je hodně daleko.
nejdražší věc za normální gold. Tady máte za normální peníze v reálném světě. U nás tady máte za krystaly, které ještě vůbec nemám. Těch mám hrozně málo. Tady máte Hulka, tady máte hrozně věcí. Každopádně nejdražší věc za normální peníze, který jsem teďka koupil, za ty zlaťáky, je Steelman alias Superman. OK, máme Supermana. Co je druhý nejdražší? To je ten, OK, to je ten anděl, dobrý. Ale my jsme chtěli tohle speciálního. My jsme chtěli toho speciálního Ironmana. Máme ho. Můžeme ho hodit možná místo normálního Ironmana, že? Hodíme ho místo normálního Ironmana. Tak máme tam místo normálního Ironmana, tam máme tuhle toho speciálního Ironmana. Tu ten Ironman stojí 4000 minerálů, tu ten stojí 8000, takže abychom se tam dostali, potřebujeme zlepšit baseku. Potřebujeme baseku zvýšit o nějaký ty procenta, tak o nějaký ty penízky. OK, aktuálně naše baseka má 12000 kapacitu. Hodně velkou rychlost, co bude vydělávat, hodně velkou rychlost, co bude vydělávat ty peníze. Tak uvidíme, jak nám to pomohlo. Utratil jsem 3 miliony, ještě 1 milion si nechám třeba pro nějaký další věci. Každopádně ty krásou, jak rychle vyděláváme ty krystaly. Už mám na druhý upgrade, OK. Druhý upgrade je ready. Schválně si dokážeme našetřit na toho speciálního Ironmana nebo ne. Jsem velice zvědav. Já myslím, že bychom mohli. S touto rychlostí bychom určitě mohli. Tu ten speciální Ironman je obrovský. Mně se zdá, že je obrovský, takže já ho chci vidět v akci. Pojď do akce, brachu, pojď do akce. Potřebuji ještě hodněkrát vylepšit baseku, abych na to měl kapacitu, ale já tam myslím, že tam dojde. Myslím, že tam dojdeme, OK. OK, kapacita 3000 aktuálně. To je velice v pohodě. Kapacita 3800, už jenom 200 kapacitu potřebuji zvýšit a budu mít na speciálního Ironmana, na který jsem se dneska strašně těšil. Mě zajímá, jak bude velký. Protože na tom obrázku vypadá, že je obrovský. Mě zajímá, jaký bude mít damage, jak bude. Jo, podle mě, jakmile ho spawnu, tak prostě tak to kolo skončilo, OK. 4700 máme kapacitu, OK. Schválně se dostaneme na Supermana. Superman má 8000, to bude hodně těžký tam dostat vůbec. OK, mám kapacitu připravenou na to, abych spawnul speciálního Ironmana. Let's go. Kam se teď hrabe nějaký Spider-Man? OK, 4000, dnešní nejsilnější jednotka jde do akce, speciální Ironman. O můj bože, WTF, to je absolutně obrovský, koukejte na to, oproti ostatním mým jednotkám, WTF, ty ruce, jak to vyletí. Moje ostatní jednotky jsou takhle malinký a tohle je prostě obrovský lítající robot. WTF, co to sakra je, nakolikrát zničí tu bejsku jeho, nakolikrát zničí tuhle toho. Ježiši, to je taková alfa, to je takový alfa samec. Moje maximální kapacita je jako 6800, potřebuji ještě jeden level, abych měl kapacitu na to, abych se mohl spawnout Supermana. Každopádně nevím, jestli to stihnu, protože do té doby tuhle ten super hrdina, tuhle ten Superman to prostě rozseká, takže já nebudu mít šanci to spawnout, pravděpodobně. OK, mám kapacitu 8000, ale nevím, jestli stihnu spawnout Supermana. Možná ho stihnu spawnout, ale spíš nestihnu otestovat, co umí. WTF, kamo, ten je tak strašně silný. Ne, už jsem měl skoro 8000, skoro jsem měl toho Supermana. OK, víte co, pro vás ještě zapínám jednu další hru, kde se budu snažit jenom našetřit peníze. A když nebudu kupovat tuhle toho Supermana a koupím rovnou toho prd Supermana, Ironmana, já jsem se přeřekl několikrát, sorry. Myslím Ironmana, speciálního Ironmana, tak můžu koupit toho Supermana a uvidíme, co ten bude hlač, protože když to ten speciální Ironman je takhle obrovský a dokáže všechno zabít na jednu ránu, co teprve ten Superman, když stojí dvakrát tolik, kam, what the fuck. Ok, kapacita se zvyšuje, máme devátý level, šupy to presto, pošlu pár do těch wolfů, který se postarají, aby mi nezničili bejsku, a mezi tím budu dál šetřit další peníze. O ano, geniální plán, to je ono, už jenom jeden level kapacity a jsme tam, už cítím to blízko, to je ono, máme to, pošlu poslední 3 wolfy a další věc, kterou pošlu, už bude Superman, nejsilnější jednotka za goldy v tuhletej hře vůbec, takže schválně, co bude speciální, nakolikrát třeba zničí toho enemyho, nebo já fakt nevím, co toho mám čekat, OK, jdeme na to, Supermane, běž do akce, vypadá jako normální frér, akorát má teda, může lítat a stojí dvakrát tolik, co stojí ten speciální Ironman, což je obr, OK, 30 000 damage, to je strašně moc, koukejte na tak rychle poničit tady toho bose, koukejte na něj na chudáka, jak se rozpadá, hodíme k němu ještě dalšího speciálního Ironmana a k tomu Ironmanovi hodíme takhle Deadpooly, abyste viděli to porovnání ještě jednou, koukejte na to porovnání, wow, z dnešního dílu mám velice radost, OK, já myslím, že na proskoumání toho dnešní díl stačil, každopádně pokud byste chtěli vidět dál tuhletu hru a chtěli byste vidět třeba zbytek všech tuhletěch hrdinů, anebo chtěli byste vidět třeba další nejdražší hrdiny za tuhlet diamanty, nebo dokonce tady ty nějaký, tady je třeba Hulka chci vidět, jak je obrovský, ten Hulk vypadá, že je stejně velký, možná ještě větší, než ten speciální Ironman, to mě velice zajímá, anebo tady jsou potom speciální, tady je ještě větší Ironman, který se dá koupit přímo za peníze, toho klidně můžu koupit příště, pokud byste chtěli, můžu koupit tuhletoho frajera, který
který má 7,6 milionů životů. Kolik má Superman životů? 750 tisíc, tohle ten je 10x silnější než Superman. WTF? Ok, guys, pokud chcete vidět tuto hru dohranou skrz na skrz, jak jsem říkal, mrzně jsem like, bude třeba 1000 likeů, natočíme to co nejdřív. Hned co to bude? Takhle ještě to rekomendujte sdílet vašim kamarádům, kamarádkám, dívat se společně a dívat se na tuto hru společně nebo si ji zahrát sami na Google Play a můžete mě zkusit předehnat a rozsekat, protože tady je PVPčko. Každopádně, takhle ještě můžete nechat odběr na kanál, pokud ještě nemáte, plus tlačítko odebírat a oni znovu teklo. Takhle ještě rekomendujte sdílet vašim kamarádům, kamarádkám, dívat se společně, jak jsem říkal. Už se opakuju, sorry. Každopádně, pokud byste chtěli podpořit, můžete podpořit ten merch na kenzrečka.cz ve všech velikostech se hashtagem BeingBearded, OK. Každopádně, ještě moc krát děkuju, že jste se dívali, no a brzo, za pár hodin u dalšího videa, z nás budu potěšit zatím krásně a na skle!